Ať už mluvíme o švábech, cvrčcích, červích, sarančatech, pokaždé mluvíme o krmném hmyzu, který my, kteří chováme nějaké plazy, musíme neustále dokupovat a schánět. No a právě proto, abyste tohle dělat nemuseli, jsem si pro vás připravila video o tom, jak je skladovat, aby se jim u vás dařilo, a jak je také rozmnožovat, abyste si je už nemuseli neustále dokupovat. A samozřejmě, jak je u mě ve videí zvykem, dozvíte se spoustu dalších informací okolo, takže jdeme na to! Tady mě krásně drží šváb na prstu, normálně si z něj udělám mazlíčka. Co se týče teda toho videa, tak ještě si tady s váma rozbalím tyhle balíčky, což jsou teda krmný hmyz. A rovnou jim vybavíme boxy. Mám tady jeden tady, druhý je tady za mnou ještě, jestli ho vidíte. A takže na tom vám ukážu, jak by takový box měl vypadat, jak ho zařídit a co do něj můžete použít. Zároveň se teda budeme povídat o všem okolo. Čím bych teda rovnou na úvod začala je to, proč je vlastně dobrý mít tyhle hmyzáky doma. Já osobně chovám gigončíky, takže všechny příklady budu ukazovat na nich. Pokud máte třeba například jednoho gigončíka doma, tak je asi úplně zbytečný mít nějakou farmu, protože tolik toho nesežere, a takže vám stačí kupovat hmyz třeba ze Zverimexu a podobně. Ale pokud chováte jako já více těch gigončíků nebo více těch jiných plazů, tak už toho sežerou mnohem více a neustále to dokupovat nepřijde na levno ani časově, ani peněžně, takže určitě je výhodnější i finančně, i časově mít ten hmyz doma. Další výhodou je to, že jelikož si je krmíte sami, tak i přesně víte, co v tom hmyzu je a co pak sežere to vaše zvířátko, a proto to nemusí být jenom třeba mrkev jako ve Zverimexu, ale můžete jim tu stravu nabízet mnohem pestřejší, kupovat jim třeba i nějaký směsi nebo jim dávat prostě pestřejší výběr zeleniny, a to se i odrazí pak na tom vašem gekončíkovi, popřípadě jiném druhu. Takže víte, co prostě žerete zvíře, máte nad tím lepší kontrolu. Zároveň tím, že máte tu farmičku a neustále se vám to rozmnožuje, tak i máte všechny různé velikosti od úplného prcka až po dospělé šváby, popřípadě červy a podobně. Takže můžete i vybírat velikost vhodnou pro to vaše zvířátko, pokud máte třeba dospělky, končíky a zároveň i malý a potřebujete více velikostí, tak je to právě úplně ideální. A zároveň vám taky nehrozí, že třeba budete mít nějaké výpadky, pokud se neustále odebíráte třeba ze Zverimexu nebo od nějakého malého chovatele. A tak nehrozí, že vám řeknou, došli, už nemáme, sežeňte si jinde. Tak právě v tom je ta výhoda, že je neustále máte u sebe. A zároveň, co si budem, je to rozhodně mnohem levnější je mít takto doma, než je neustále dokupovat. Zároveň, jak už jsem říkala, hodí se to spíše pro nějaké velkochovatele, popřípadě pokud máte nějakého většího plaza, třeba agamu, která toho prostě spráská víc najednou a ne malý gekončík, který toho sežere jen trošku. Takže pokud máte takhle víc zvířat nebo větší zvířata, tak určitě se to pro vás hodí. Pokud máte nějakého malého gekončíka nebo tak nějak, tak asi to nebude úplně tak výhodný, ale to už je na vás. A teď už se teda přesuneme k tomu, jak ten hmyz skladovat. Je více různých možností, já tady mám toho švába na prstu, nechce se nikam pohnout, vypadá to, že si ještě na mě čistí tykadla, takže tady budu muset s tím tak nějak pracovat, abych mu neublížila. Sice ho pak něco sežere, ale... No, tak na ukázku tady mám tyto boxy. Jo, teď jsem si všimla, že tady je prasklé víko, tak doufám, že to nebude mít na to vliv. A nebudu z toho utíkat ta zvířata, což vypadá, že by mohly. Takže tady tenhle box konkrétně dám radši červům, protože u těch není taková pravděpodobnost, že by vylezly až k víku. Když se na to podíváte zblízka, tak tady ta přední strana je úplně posetá teda průduchama, který by tam měly a musí být. Jinak se vám to tam celé zapaří, bude to smrdět, bude vám to plesnivět a hlavně pro ty zvířata to fakt není ideální. Budou se vám tam dusit a... Takže vždycky dostatek těch průduchů. A teďkom teda co na spod. Můžete využít více různých variant, můžete třeba použít úplně obyčejný kuchyňský utěrky, což jsem používala tady za mnou, to nejde ani vidět, koukám, tak mám tam fauna boxy s tím krmným hmyzem.
tak tam používám normálně kuchyňské utěrky, ale tentokrát chci jim trošku přilepšit, takže mají mnohem větší ubikaci a hlavně lepší podestýlku dostanou. Takže jak říkám, můžete buď ty ubrousky, nebo tady, co já jim teďkon dám, tak jsou úplně obyčejné ovesné vločky. To asi uvidíte zrcadlově, ale to asi je úplně jedno, prostě vločky. Další možností jsou nějaký přímo dělaný podestýlky pro krmný hmyz, který jsou obohacený o nějaký různý vitamíny, živiny, ale přijde mi to zbytečný, pokud to nemáte nějak jako hodně po ruce, tak to zbytečně objednávat někde zvlášť, to asi není vůbec potřeba, takže stačí obyčejné tyhle vločky, takže já jim je tam jdu nasypat. Tak, když se podíváte, tak ten jeden pytel, nevím, jak velký to je, úplně obyčejný, 500 gramů na 25-litrový box a řekla bych, že to je úplně v pohodě, že to stačí, ale já tady mám ty pytlíky 3 a mám to na 2 boxy, takže jim ten jeden ještě rozpolím na půl, takže jim tam jdu ještě půlku přisypat, ať toho mají pořádně dost. Hezky je to tady rozprostru a už je to krásná vrstva, už to není vidět na spod, takže se tam budou moc zvířátka krásně hrabat. Tak, teďkon, co na to? Mám tady plata od vajíček, což je úplně nejlepší volba, kterou můžete udělat. Můžete tam dát klidně i nějaký ruličky třeba od toaleťáku, je to asi na vás, ale řekla bych, že tohle je úplně nejlepší. Taky se s tím setkáte u nejvíce lidí, protože se to dá krásně vrstvit vedle sebe jako takový patýrka, takový regálky a ty zvířata to mnohem více ocení než cokoliv jiného, takže já jim tady přidám. Teď jsem to teda začala dávat takhle do regálku, což takhle byste to dělat měli, ale jelikož tady budou teda ty červy, tak těm to nechám normálně jako takhle položené. Proto je to lepší, protože ty tolik nešplhají jako zvířata, co mají normální nohy. Takže těm červům to nechám normálně takhle položené a těm švábům to pak budu normálně jako vrstvit jako regálky. Co se týče těch zvířat, co tady mám já, tak mám tady teda krabici s 200 kusami švábů, potom půl litru červů a tady v té nejmenší krabičce tak mám teda sarančata velký pro agamáka, ale ten je úplně v jiné místnosti, takže ty si tady rozbalovat nebudeme, ale natočím mám to do nějakého shortu, takže jestli si teď koukáte na tohle video, tak je určitě i ten short vydaný, takže se můžete jít podívat a ty zbylý dvě krabice, ty si teda otevřeme tady a zvířátka ubydlíme. Takže teď to vypadá takhle, přemýšlím, jestli tam ještě něco dám, asi to není potřeba, protože ještě mají plata v těch krabicích, ve kterých přijeli, ale co je důležitá věc? Důležité je samozřejmě potrava a zavodnění. Obzvlášť, když si takhle přivezete nebo necháte poslat nějaký krmný hmyz, tak je většinou dehydrovaný, hladový, takže rozhodně potřeba doplnit. Tady v této misce to mám pro ty šváby a pro ty červy, aby se nemuseli namáhat přes okraj, tak to je ve víku, mají tady mrkev a na zavodnění okurku. Okurka ta by mohla zapříčinit nějaký plesnivění substrátu, proto to mají v té misce a mají to právě takhle jenom na to rychlé zavodnění, potom budou se normálně brát živiny a vodu z té potravy, takže okurku asi nemyslím, pak budu dávat, to je teď taková... Prostě, aby se napili. Já toho švábíka teď nevím, jestli někam uklidím. Myslíte, že jako uteče, když ho hodím? Jo. Promiň. Jo. Tak v pohodě. Švába necháme tady v tom obalu. Pak ho ubydlíme s ostatníma. Jo. S ostatníma. Super. Tak. Přidáme jim tady tohle. Co můžete zase sehnat, tak kupujou se přímo krmiva pro krmný hmyz, nebo můžete jim dávat normálně vy zeleninu. Potom jim tam můžete dávat suchý chleba. A co se týče zavodnění, tak se prodává takzvaný vodní gel, který oni normálně jako koušou, mají z toho vodu. A to mi přijde taky zbytečně, jako můžete jim to koupit samozřejmě, ale pokud jim budete dávat vodnatou zeleninu občas, tak si to normálně vezmu z té potravy a nemusíte kupovat nic extra, takže já to budu mít teda takhle pro ně, někam jim to tady umístím.
A oni se i částečně živí samozřejmě těma vločkama. To by mohlo fungovat. Tak. Teď co přidat posledního jsou ty červy. Takže já se jdu podívat, který z těch balíčků jsou ty červy. Ten spodní. Jo. Tak, tohle si dám stranou a vezmu si teda kruce ty červy, který mám tady. Plus mám tady za sebou skleněný terárko, ve kterým mám taky tyhle červy, kterýma teď krmím. Takže ty tam pak přendám mimo video. Teď si tam dáme jenom tady ty nově koupený. Takže já to jdu teď rozbalovat a jakož je to krásně zabalené, tak mě to bude hodně dlouho trvat. Takže hlavně je výborné, že mu je 6 večer a tady natáčím, jak se starat o červy a zítra píšu 2 testy z matiky, z latiny. A já tady radši dělám něco takovýhleho. Zatímco se tady budu dostávat do svého balíčku, tak vám řeknu, kde takový krmíme sehnat. Buď se můžete úplně nejjednodušeji zajít na nějakou teraburzu, která se koná v každém. Na mě teď vypadl úplně miniaturní červík, oni se tam stihli ještě rozmnožit. No výborně, tak ho tady rovnou hodíme. Můžete si zajít na jakoukoliv teda teraburzu, ta byste měla konat každý měsíc v každém kraji, takže stačí zjistit na stránkách té burzy a zajít si tam. Další možnost je si je koupit z Vermexu, kde je mají ale zbytečně hrozně drahý, takže ideálně si je koupit někde jinde, anebo právě na nějakých přímo stránkách, kde se ten krmný hmyz prodává. Což já jsem si teda pro vás teď napsala přes Brokernu nebo přes HBO.cz, po případě Zoohouse. Když tak vám dám nějaké odkazy dolů do popisku, ale stačí napsat krmný hmyz prodeje a vyběhne na vás tolika různých stránek. Takže úplně jednoduché si je sehnat. Já jsem si hlavně taky vzala ty úplně nejlepší nůžky, které jsem mohla najít. Tupý, kulatý nůžtičky pro dětičky. Místo toho bych si vzala nějaký pořádný kleště na to, protože tohle... Takže, dámy a pánové, co si Anetka chtěla objednat? Dík, Švaboj. Versus... Co Anetce přišlo? Jo. Takže... Právě tu mám obrovský, obrovský balík plný mikročervů, který jako s nima mám dělat co? Dobře. Tak to jsme nečekali. Změna plánu. Tento box, jelikož má hodně průduchů, kde by prolezly raz, dva, tak bude těch švábů, ještě mi řekni, že i ty šváby jsou mikro a já co budu žrát asi. Já jsem za... No, dobrý no. Hele, super. Změna plánu. Ten druhý box bude pro červy, tady ten dáme švábům, takže to tady všecko vyměníme. Takže mističku dostanou, šváby, jak jsem říkala, dáváme plata do takového regálku, takže asi něco takového. Nějak tak. Co si děláš sem? Já jsem největší smrt. Nesmíj se mi. Já tě vidím, Terezo. Klid už. To bude dobrý. Tak. Máme tu druhou rozbalovačku, tohle zavřu, jak neuteče, a jdeme si rozbalovat bacha, jakou velikost švábů, 4 až 5 cm, aspoň něco se povedlo. Možná
se i učit tu matiku by bylo méně bolestivé, než tady ten unboxing. Fakt jo. Nazdar! Jo, takže kamaráde. Jo, tam byl ten čet, no nevadí. Hele, vidíme tam toho švába. A jdeme si vybalit tady těch našich 200 kusů švábu, které jsou bacha v normální velikosti, v jaké jsem si je objednala. Jakoby já i té červy jsem si objednala mikro, ale očividně ne úplně chtěně. Já jsem jenom úplně... Nevadí. Takže, jo, vás teda je. Máme tu hodně, já si to ani sám nebudu sklepávat. Já to udělám následovně. Já tady vyndám ty plata, který jsem si tam už dala, a dám jim tam ty plata, ve kterých přijeli, protože z toho sklepávat mě fakt nebude bavit. To by mě za chvilku, no hodně rychle by mě to přestalo bavit, takže vyndáme v tom, čem přijeli. Tak. Tady tak nějak můžete vidět, kolik švábíků tady mám, a to je jenom první patro, pak jsou ještě pod tím. Ježiši, kam běžíš. Konečně budou mít moji gikončíci pořád něco žrát. Zbytek je teda tady různě. Takže tam hezky nasypeme. Všichni. Aspoň jeden balíček se povedl. Takže takhle nějak vypadají ty šváby. Mám jich mít 200 kusů. V té střední velikosti. Ještě jim tady doplním ten prostor nějakýma těma platama, ať mají pořádně po čem lézt. A můžeme se vrhnout na ty mikročervy. Já fakt nevím, co s nima budu dělat, ale... Jo, takže takhle vypadá ten boxík a takhle je to naprosto... Jo, hele, koukejte. Tady je jeden pasažer, druhý pasažer... Jo. No, ne. Hele, problém trošku, problém. Těch chlupů se vůbec ne... Ježiši Krist! Dobrý, tak počkejte, červíčce, počkejte. Jeden, druhej. Ježiš, on vypadl Ježíš! Hele, a tamhle leze další. Já na vás už nemám Ježíš, a ty tady děláš co? Co je úplně inteligentní řešení, nebudu jim dávat to praskalé díko, vezmu si tady to druhé. No. Co se týče toho rozmnožování těch švábů, tak je to úplně naprosto jednoduché. Necháte si je takhle, jak jsou, a nepotřebují ani žádný vytápění, nepotřebují vůbec nic. Někomu se množí úplně jednoduše, jako třeba mě. Pak tu máme jisté takové inteligentní lidi, kterým se to nemnoží ani když se sebe víc snaží. Na nikoho samozřejmě nenarážím. Ale v zásadě věci prostě takhle to stačí. Nepotřebuji vytápění, nepotřebuji vůbec žádnou speciální péči a normálně se vám začnou množit úplně sami. A po chviličce vám tady ukážu. Tady v tom žili šváby doteď, protože jsem jich neměla samozřejmě takový počet. Respektive teď jich tam je hrozně málo, protože gigončíci všechny sežrali, proto jsem objednávala takhle ve velkým. Ale když vám to tady takhle ukážu, tak jestli tam někde nějakýho uvidíte. Tak prostě tam jsou takový miminka maličký, já jim to tady nějak, já tam nějak setřepu a takhle se prostě množí v té pokojové teplotě. Aspoň mě. Tady si budou lépe vidět prostě ty malé švábiky, to jsou ty miminka. A docela rychle rostou a pak máte právě z čeho vybírat, máte tam hodně velikostí na výběr potom. Tady jde taky hezky vidět. Takže vidíte, že žádná speciální péče, jsou prostě v takovém malém boxíku, v pokojové teplotce, párkrát je nakrmíte a krásně se vám množí, takže tenhle šváb argentinský dubia je úplně nejideálnější jako krmivo, jak pro ty zvířata, tak i pro vás z toho hlediska z té péče, to je úplně jednoduchý. Tak, ještě tam vysypu ty, co jsou tady. Tak. Mám volný boxík, uvidím, na co to využiju. Možná bych tam mohla přeházet ty cvrčky.
ty nějak neodchovávám, když jsem u nich, tak vám rovnou řeknu, kdo je chcete odchovávat. Úplně na stejný styl, velký boxík, regálovitě postavený ty plata, krmení, normálně nic speciálního, akorát je musíte mít na topné folii nebo jim svítit žárovkou. Jelikož cvrčci se rozmnožou jenom za tepla, nějaký třicítky, takže to já fakt nemám. Takže já když už je kupuju ty cvrčky, tak jenom takhle jednorázově skrmím je a nijak je jako neuchovávám speciálně. Protože je to s nima náročnější a hlavně oni ani za tolik extra živin v sobě nemají pro ty gekončíky, to už jsou lepší ty šváby, takže ty cvrčky používám fakt jenom, když si nějakého gekončíka rozkrmit, když třeba jako nic jiného nechce, nebo když je jako nemocný nebo mládě, tak ty cvrčky jsou dobrý na rozkrmení, ale jinak mnohem lepší krmivo jsou právě ty šváby na prvním místě. A máme první boxíček vybavený, krásný. A můžeme se vrhnout na ty krásné mikročervy, které, jak tak koukám, tak mě lezou už všude po pokoji. Tak já jdu pozbírat. Tak kam si je dáme, někam si je vystavíme, ne? Jak nám tady krásně koukají, když jsme si s nima dali takovou práci. Tady budou s náma koukat, můžete se kochat. Červíčci, kde pak jste? Úplně všude, já vím. Už vám na co je použiju. To si řekneme hnedko teďko, jelikož jdem na ty červy a u těchto rozmnožování je trošičku takové pracnější, takže na to se mi to určitě bude hodit. Když začneme, kde mám ty červy? No začneme spíš vybavováním toho boxu, který už jsem vám ukazovala, takže si to tady vybavím a mezi tím vám tady se budu něco toho říkat. Takže když si chcete rozmnožit mouční červy, což jsou ty maličký, asi tak malý jako ty moje, co mě přišly, i když měly být asi takovýhle, takže ty mouční, ty se rozmnožují normálně, dáte si je do boxu, hezky platička, krmivíčko, oni se vám rozmnožejí, paráda, ideálka, poková teplota. Ale pokud si chcete rozmnožit tady ty zofobas, tady ty, co já tady právě mám, tak u těch je to složitější v tom, že když se jeden zakuklí, tak jelikož jsou to kanibalové, tak se navzájem sežerou. Takže je nutný, když se kuklej, je mít zvlášť. A to docílíte tak, že si teda vezmete ty největší červy, co najdete, protože u těch je největší předpoklad, že přežijou. Musí být hodně nažraný, napitý, takže určitě ne, že vám přijdou v balíčku a už ho někam šoupnete. Musíte, když vám přijdu domů, tak se dát normálně do boxu, vykrmit si je, dát jim napít, všechno, chvilku počkat, nechat si je aklimatizovat. A až třeba po týdnu, po dvou, tak teprve začít rozmnožovat. Což probíhá tak, že si vezmete právě ty nejsilnější, největší a vezmete si malou krabičku plastovou, dáte si to do toho, zavřete ho jenom po jednom hlavně, jinak se vám fakt sežerou, nedáte tam ani pití, ani vodu a dáte to do tmavého místa. Já to většinou dělám tak, že si taky těch červů na krabičku třeba 20 do 20 různých krabiček a ty všechny pak naskládám do jedný velký kartonový, zavřu jí, hodím jí pod postel, do skříně, kamkoliv, kde je tma a potom už jenom sleduju, jak se mi kuklej. Probíhá to tak, že se vám teda krásně zakuklej a potom z toho vyběhne takový černý brouk. Tomu se říká potemník, vlastně oni se potemníci jmenují ty červy a vypadá nějak takhle, jestli bude vidět, moc ne, protože tam mám prst. Tohle nějaký uschlej mrtvoláček, co jsem tady našla se válet. Ale jinak právě se teda takhle rozmnožují. A když už je pak máte namnožené, tak pak už si je můžete dát spolu zase do nějaký ubikace. Ideálně zvlášť od těch červů, dát jim tam podestýlku a oni se vám tam začnou množit a klást do podestýlky mikročervy, jako právě mě přišly. A tady já jsem si je právě dávala zvlášť. Ale abyste viděli, jaký já jsem pozorný člověk, tak mě všichni pochcípali. Jo, ale tak by to nějak probíhalo, prostě nakuklíte si je, vylezu vám z toho kruci, dáte si je spolu a oni se vám začnou množit a klást malý červy do boxíku. A teď si pak zase přehodíte zpátky k normálním červům, vykrmíte si je a už dáváte ke končíkům nebo jiným tvorům. Ale musíte se o ně starat, jinak dopadnou jako ty moji. Já totiž vždycky krmím šneky a říkám si, že ty ořezky zbytky dám právě krmnému hmyzu a pak skutek utek a ono to umře. Ale jenom tady ty. Jinak zbytek fakt krmím, já je netýrám. No a
právě k tomuhle účelu se mi bude hodit tady ten větší box, budu mít víc místa. Aspoň místo, když už nejídlo, že? Já jsem fakt strašná. Tak jo, jdeme se dodělat tady ten box. Tady nejde moc vidět, jak jsem to dělala předtím, sakra. No. Musím říct, že tohle video mě fakt baví, jo, upřímně. A taky musím říct, že se ještě nestalo, abych si jednou objednala hmyz a nedopadlo všechno v pořádku. Buď skončím na černý listině, nebo mi přijde úplně něco jiného, než co jsem vlastně chtěla. Rozuteče se to všude po pokoji, jak tak koukám. Tady, tamhle, tady a tamhle taky a tamhle taky. No, nevadí. Dávám tady teda pořádně vločky, ať se má ještě hraba, což hra. Přidám jim tam tu jejich potravu. Ať mají teprve co žrát a jdeme jim přidávat ty regálky. Normálně nohou by regálky. Normálně takhle na palačinku takzvaně. Dávím tam jen tyhle dva, protože v té bedně mají ty další svoje a ty už jim tam naházíme. Já tam asi naházím nejdřív tyhle a pak je začnu chytat po pokoji. Je jich tady fakt jako mraky, protože jsem z toho objednala půl litru, ale mají tak centimetr a takže... Moc jich nej... No je jich moc, ale nejsou moc velký. Takže vůbec. Co se dá dělat? Kdyby vypadají ty červy? Fakt nevím, co s tím vším budu dělat. Je, to padá všude po pokoji. To si děláš srandu. Ono se tam úplně, jak nějaká kaše sype. Ne, že by se kaše sypala. Ale nebudem řešit tady detaily, že ano. Třeba například jako, že tohle, to je jenom detail, že mají mít tak šestkrát větší tělo. Ale. Hele, Jelly, ty se těšíš, jo? Ani neucítíš tady ty mrchy. Pak je půjdu sbírat po pokoji ještě. Tak, tady vidíte. Je malinkatý popíci. Takže asi je budu používat jako rozkrmidlo, protože mám nový gekončiky, co jsem si kupovala na pražské burze. O tom mám předchozí video, takže koho to zajímá, může se podívat. A oni ještě, jakož jsou takhle nově, tak ještě se musí aklimatizovat, tak nežerou, tak třeba je to podpoří v rozkrmování. Když jim tam takhle budou hezky hejbat, tak aspoň pro něco to je přece jen dobrý. Všechno špatný pro něco dobrý, nebo jak tak se to říká. No a tak aspoň ty šváby. Tak já nevím, jestli tady chci mít až takhle jako naházený. Přesuňte se někam. No asi jim to tak nechám, no. Takže mají tady prostě vrstvy. Ježiš, ne, tady zutečou těma dýchacími otvorem. Hele, je to složité prostě, jo, je to komplikované. Takže tak nějak. Poslední balíček, co tady máme, tak jsou teda ty sarančata, takže to teď půjdu krmit tu Agamu, natáčet jí taky. Takže se můžete jít podívat ještě na Agamku. A určitě taky využiju toho, že máme spoustu nových mizáčků, takže natočím i nějaký shorty třeba s kikončíkama a jejich papáním. A takhle by to bylo teda asi všechno. Mrkneme do našeho scénáře, jo, on se mi počítač, hezky. Jo, a teď to ještě na závěr pár informací pro ty, kteří tady vydrželi se mnou u téhle komedie, tragický. Co chutná nejvíc gekončíkům z tady těch všech mizáků, co je pro vás nejvýhodnější koupit. Je to individuální na každém gekončíku, co má nejradši, ale tak všeobecně tak jim nejvíc chutnají ty cvrčci. Ale moc jim to toho nedá, takže spíš na to rozkrmení, po případě, když má nějaký problém a nežere. Ale jinak právě ty šváby teda hodně a dokrmovat i na prospestření třeba nějakým tím menším sarančetem, červama. U těch červů je to teda horší v tom, že na nich můžou být závislí, protože teda zrovna u těchto zofobasů ne, u těch je to v pohodě, ale nevím, jak se jmenou teda v českým názvu, jo, ale hodně v zahraničí se říká, že by neměli jste moc dávat i takzvaný waxworms. Prostě larvičky od nějaký můry nebo co to bylo.
I pavouk se přišel podívat, já, hej. No, takže byste si měli dát pozor na překrmování červama, protože na tom můžou být pak závislí a nebudou chtít žrát nic jiného. A to samý teda u moučných, nevím jak to je s tou závislostí, ale ty jsou zase až moc tučný, a takže byste je taky neměli dávat až v moc velký míře. Takže prostě taková základní složka jsou ty šváby, popřípadě cvršci, a potom teda přijdu na řadu až ty červy, s kterými byste to pak neměli přehánět. Potom další věc, co byste jim měli dávat, tak jsou teda vitamíny. V první řadě je to vápník, aby měli hodně vápníku, ať už na sleky, na snůšky popřípadě, anebo taky, aby neměli zdravotní problémy s kostma, takže třeba křivice. Takže vápník se do nich musí rvat při každém krmení, prostě vezmete cvrčka, vymácháte ve vápníku, lesknete mu tam, kde se sežene vápník, popřípadě ty vitamíny z Venimex, nějaký chovatele, internet, spoustu možností, jo. A další věc, co by měli mít, je teda D3 vitamín. Našel se jeden člověk, který jako, no ono se těch lidí určitě najde víc, který říká, že to prostě nedávají a jsou zvířátka v pohodě. Výjimka nepotvrzuje pravidlo a prostě fakt tohle je taková věc, která by fakt se měla dodržovat, protože je to jenom vitamin, který vás stojí, já nevím, pár desítek korun, a dávat jim to jednou za čas, není to vůbec nic, co by vám úplně zkazilo život, a přece tomu zvířeti to ten život úplně zlepšuje. A no ne zlepšuje, pro ně je to prostě úplně základní věc, co by měl mít, takže prostě jediný, co vám řeknu, fakt to kupujte, fakt to těm zvířatům dávejte. D3, tak to je vitamin teda, který by měl dávat sluníčko, ale kdy končí k noční, zaleze přes den, slunce na ně nesvítí, takže jim ho musíme doplňovat v podobě toho prášku, a ten se opět sežene z veráčku a teleinternet. Ale je tam rozdíl ten, že se nedává při každém krmení, ale mláďatům jednou za týden a dospělcům jednou za 14 dní. A ještě taková věc k tomu Dčku, tak taky mě někdo se jako hádal, že v přírodě taky nenajdete D3 vitamín na cvrčko, tak proč by jim ho měli dávat. Právě v té přírodě ty gekončíci dostávají, nebo celkově ty plazy, ten D3 vitamín v podobě těch cvrčků právě, protože, nebo cvrčků, švábu, to je jedno, protože ten krmný hmyz tam běhá někde jako ve stepích na sluníčku, na přímém slunci, to mají rádi a mají ho v sobě díky tomu sluníčku. A potom, když to ten gekončík sežere, tak to dostane z toho hmyzu. Což u nás v zajetí plně nehrozí, protože ten hmyz se skladuje u nás doma pod střechou a to Dčko, to sluníčko na ten hmyz nesvítí. Určitě ne v takové míře, v jaké by měl a jaká by stačila, takže tam ten hmyz, to Dčko taky nemá a ti gekončíci to z toho taky nedostanou, takže ten prášek musíte doplňovat právě takhle zvlášť. Zase ukazovat kopincetu. Pacha na mě. A to už by bylo takhle všechno. Samozřejmě pro ty, který by zajímalo víc téma potrava u gekončíků, popřípadě ty vitamíny, tak mám i video nějakou dobu zpět, takže budete ho mít taky odkaz, nebo někde ho uvidíte. A tam se můžete podívat na takový větší rozhled o té potravě. Taky jsem na to natáčela videjko, takže určitě může být taky nápomocný. A to už bude teda asi určitě všechno pro tohle videjko. A můžete se těšit na spoustu dalších, protože bude víkend, určitě něco natočím. A to je všechno. Takže já doufám, že vám tohle video pomohlo, že vás pobavilo, mě to je hrozně moc, jo. A budu se na vás těšit u spousty dalších videí, takže můžete zanechat like, komentář, sdílet nebo odběr. Blížíme se ke 4000. Děkuju. A to už bude vážně všechno, takže užijte si zbytek dne a ahoj.